Kavárny jsou součástí našich životů. Místo, kde se scházíme, místo, ve kterém odpočíváme, kde hledáme inspiraci, kde nikam nespěcháme. Místo, kam se chodíme smát spolu s ostatními. To vše je Coffee Cat. Prozradíme vám ale tajemství. Coffee Cat je ještě něco víc. Budou tam kočky. Coffee Cat je kočičí kavárna. Můžete si u nás vychutnat dobrou kávu ve společnosti koček. S nimi si u nás během návštěvy můžete hrát. Pro nás je spojení dobré kávy ze společností koček jedinečný nápad. Vás necháme rozhodnout, zda tento projekt uspěje. Děkuji vám za vaši podporu.